А у них там ровно так же вы можете... Стоп! Нет, нет, не обувайтесь, не обувайтесь. Почекайте, почекайте. Что вы хотели сказать? Я бы чую, что някакие дни. Какой хотели бы? Там написано, что они для беременности. Так, если тогда какой-нибудь крем нам нужен просто для рук. Да. Что хотели использовать? Я типа уже там. Естественно, мы же вам делаем. Каждый день рекомендуется делать массаж от 5 до 10 минут на ног. Я здоровотная сестра, я каждый день. Молодец. Takže každý den opravdu se doporučuje. В следующий раз мы вас попросим что-нибудь сказать, как здравотную сестру. Или может быть сейчас какие-то рекомендации, как здравотная сестра, может быть, я что-то не договорю, может быть, она знает какую-то интересную информацию. Obecně stát, když jste zdravotní sestra, tak jestli můžete k tomu něco říct, třeba říct k tomu, jako, nevím, nějaké doporučení jako zdravotní sestra. Jo, no tak to já nevím, já prostě mě to pomáhá, jakože mě přijdu domů, že po 12 hodinový službě, tak mě prostě bolí nohy, no. A mám vysušení, že jo, prostě a tohle, takže tohleto, nemusím si tak často dělat pedikuru, teda rozhodně. Jakože to zjemně? Jo, to prostě to může, Просто ноги Protože já jsem šla dělat pedikuru a ona řekla, no ty já tady nemám nic, co škrábit. Prostě přišla zbytečně, říkám, no zbytečně ne, aspoň nalakuj mě tě ne. Takže to je fakt, protože já jinak mám spoustu vůbec. Ale tady jsem byla tak krásně někde. Jo, zatím, no, teda jsou úplně to krásně všechno. A co oni měli za koupel s tím Lavandou. Tak ono je to všechno sůl, no, ale je to jako krásně. No, Мне уже тоже можно увидеть. Нет. Мы должны платить? Об это дошло до... Я на особи. Так, сейчас я вам скажу. Já jsem totiž žila v Londýně, že takhle, a ten byly pytlíky prostě menší balení. To je různé. Všechny tři různé. I přesto, že mají všechny prostě hadí tu, ale každý určený jakoby, ale já to přiznám, že já ten krém nemám používat na to. Já taky. Mně se to taky líbí. Já prostě nosu. No já protože když mám ty masné ruce, tak ono už prostě Mě to žlutý. я делаю очень часто обычно соль, просто делаю массаж именно вот этой солью. Какой-то обычный Вот что здесь Но это я взяла на пробу лаванду и как бы... Так, ну хорошо, подожди, сейчас ты думаешь, много, я тебе внушаю. Ей нужно смотреть. No, nормально, tak Tam přibudneme nebo s lidskýma lidma, tak prostě řekneme, dejte mi půl hodiny. Я эмоцию, я буду как новая, да. А уже jako nová. Já jsem si to rozmyslela, já tady něco mám. Ty думала, proč je to dělečka. Потому что мы это все равно будем потом Zaложили. Можете положить такой уброс. Jo, pod to, no, to tam nebrostilo, jasně. И последнее, о чем хотела бы сказать, это наши фитоnáplasti. A poslední věc, o které budeme dneska mluvit, tak jsou to фитоnáplasti. Потому что это тоже относится к нашим ногам. Protože to taky se vztahuje k našim nogám. Есть проблема у многих женщин косточки. Mnoho žen mají problém s tou kostičkou nebo s tím kloubikem pod palcem. Já teďka prostě nespím v noci. А nikdy to nevěřilo to být. Nikdy jsem nevěřila, že to budu mít. И наши пластыри, они борются с болевым ощущением. Takže na pastě bojují s bolestí и с тем, чтобы, то есть как бы приостанавливают рост косточки. A přitom brzdí růst nebo prostě deformaci díry. Для меня было очень странно, что об этом, то есть об этой проблеме еще и, то есть в эту проблему ввязан вот
Тыгао. A pro mě bylo velmi zajímavé a vůbec nečekané to, že do toho Потому что programu этот пластырь, он как бы направлен на вchází i ten náplast, боли спины, který řeší třeba problémy páteře. но тем не менее Ale медики решили, что, то есть как бы вот та формула, которая ale находится в doktoři пластыре, prostě rozhodli, že tohleto, třeba náplast, který bojuje s nějakým problémem v páteři, очень эффективно. klidně, Они работают může как бы по очереди. může zvládnout prostě i tento problém, protože pracují vzájemně. То есть отрезается небольшая полоса. Třeba takový systém. Odstříhne se proužeček jenom И наклеивается от нижней стороны на a верхнюю. nalepuje se prostě od Потому dola что должна быть nahoru. вот здесь фиксирована. Takže to znamená, že ten náplast musí začít z dola. Prostě nalepit. To jsou všechny ty náplasti se lepí na chodidlo? Ne, Od to záda, to prostě všechno možné, ale ale prostě vlastně mluvíme teďka o tom kloubíku, který Jo. Takže normálně odstříhnete jenom proužeček a nalepíte vyloženě na ten kloubík. И чередование вот этих двух пластырей очень хороший результат A имеет. střídání těch dvou, to znamená, že proužeček, jeden den proužeček z jednoho, proužeček z druhého na další den. A to střídání těch náplastí dává velmi dobrý efekt. A jak často Používat. То есть там курс вообще до 20-28 дней. Kůra je 20 až 28 dní. A tak jinak můžu to přes И можешь делать, если болит, то есть когда уже A есть samozřejmě проблема. může se to používat už v té fázi, kdy už to bolí fakt. А этот náplast, он работает против разрушения суставов. A ten náplast vlastně funguje proti zničení kloubu. И A nebo prostě rozpadání kloubu. Да, и против суставной боли. A samozřejmě proti bolesti kloubu. Здесь достаточно такой ассоциативный рисунок. Je tady takový obrázek asociační. Это китайская стена с To башенками. je čínská stěna. И эти башенки ассоциируются с нашими суставами. Takže ono, jako někdo prostě vymyslel, že to je taková asociace toho, že to prezentuje naši páteř a naše klouby. Если вдруг вы потянули мышцы на ногах или где-то Pokud еще, jste сейчас někdo мы говорим о potáhli ногах, sval, поэтому třeba ноги. protože dneska mluvíme o nohách a pečujeme o nohy, tak třeba jste natáhli někde sval nějaký na noze. A nebo může to být prostě можно veškerý sval. использовать пластырь Жуфенг. Tak tento náplast Jufeng se používá vyloženě na bolest svalu. Здесь мы представляем бутонг Янка, Tady Wutong a Yankang, обезболивающий to лечащий je proti пластырь bolesti и противовоспалительный antizánětlivý. пластырь. Если вдруг есть какая-то проблема с суставом, Pokud máte nějaký problém, který souvisí prostě s nějakým kloubem nohou, тогда предполагается использование бутонга předpokládá se použití butongu, toho žlutého, курсом kurou, и потом как закрепляющий эффект a potom jako zpevňující a prolongující účinek se používá ten zelený. Jak se jmenuje? Янканг. Yankang. Wutong. Очень хорошие у нас отзывы, даже уже здесь в Чехии, есть Máme хорошие fakt hodně результаты. informací o výsledcích, opravdu lidi říkají hodně věcí o výsledcích. Хотела еще вернуться к детоксу. A ještě На 5 jednou se минут, vrátím, буквально 2 минутки. ještě se vrátím jenom na 2 minutky o tom detoxu. Детокс можно использовать не только на ноги. Detox můžeme používat nejenom na chodidlo, co vlastně jsme probírali. Кстати, есть очень хорошие результаты, когда используются два пластыря. То есть тогда Je очищается hodně полностью dobrý вся кожа. výsledek, kdy se používá oba dva, prostě zbalení, tam jsou dva náplasty, tak se používají oba dva na celé chodidlo. To znamená, že se používá 4? Ага. 4. Если вдруг Protože у вас v podstatě произошло- je zakryta celá plocha и chodidla. там все внутренние A органы nachází se полностью všechny prostě reflexní body, které odpovídají za и orgán. очищается весь организм. A očišťuje se celý organismus. Если вдруг произошла ситуация, когда вы имеете детоксикацию пищевую, Pokud nastala отравление, situace, kde jste prostě
dostali prostě otravu do krve, nebo prostě jste nastala nějaká intoxikace Не нужно ждать вечера, чтобы jídla выпить. nebo chemické nebo tak dále, tak nemusíte čekat až na До nějaký вечера, чтобы večer. приклеить на ноги. Nemusíte čekat na večer, abyste nalepili třeba ten Вы можете приклеить пластырь непосредственно на Můžete область nalepit желудка. náplast už v té době prostě na zónu břicha. Если вы имеете простуду, кашель, Pokud jste ринг, nachlázené, máte kašel, rýmu, можно использовать эти пластыри Můžete на použít органы, na то есть на дыхательные органы. na plice. И вы На будете hrudník. очень удивлены, что будете они будут velmi такими překvapeni. же черными Že po použití budou úplně stejně černé a mokré вот, на дыхательной зоне. na zóně, na dýchací Есть zóně. очень хорошие результаты, что на утро уже бронхит проходит, уже нет вот этого приступов кашля. Třeba máme výsledky po použití, po večerním použití náplastu na zónu hrudníku. Ráno se zbaví člověku bronchitidy. Да, и дети могут использовать от 3 лет. Jo, Уже могут использовать. od 3 let je to doporučené, že může se to používat už. И это хорошая практика, To je того, dobrá чтобы praktika. периодически как бы такими курсами проходить до ребенка. A je dobrý prostě i pro dítě používat takové kůry periodicky jako detoxikaci. Я что-то еще забыла про детокс. Ну, в общем, много что Да. И я очень много Ještě máš tam nějaký kremik na nohy. Да, это согревающий крем. Jo, ten je zahřívající. Я, может быть, поэтому и забыла о нем, потому что он Možná- уже сейчас не актуален. Možná proto jsem na to zapomněla, protože teďka v létě možná není moc Но aktuální. для меня он актуален круглый год. Ale pro mě je to aktuální celý rok. В силу того, что у меня очень сильно нарушено кровообращение и мерзнут конечности. Protože mám trošku narušený jakoby ten krevní oběh a mrzí. Приятно, греющий, не печет. Просто Vůbec приятное nepálí, состояние jenom теплых zahřívá. ног. Opravdu příjemný pocit z teplých nohou. И в зиму это очень хорошо, что в обуви даже можно сказать какое-то более легкое, но на A v работе zimě je to будет. moc dobrý, můžete nosit prostě fakt lehčí obuv a nebudete mrznout. Я вспомнила. A teď jsem ještě Говорят, что vzpomněla, аллергия это приговор. Takže říkají I astma doktoři, je že prigovor. alergie a astma to je prostě osud. То благодаря детоксикационному пластырю Tak musím vám říct, že prostě díky tomuto náplasti это временная проблема. je to prostě dočasný problém. Потому что очень много результатов, зафиксированных медиками, Velmi moc výsledků, které jsou zafixované nebo jsou zapsány medikama. об исчезновении аллергии и O астмы. tom, že prostě po použití toho náplastu zmizela astma a zmizela alergie. Обещаю в ближайшее время сделать курс и рассказать, что у меня с алоэ. A Olga má alergie na aloe. A slibuje nám všem, že teďka bude používat tu kůru a řekne nám výsledek. Буду не алоэ Po použití. Jestli budu opravdu tu alergii ještě mít nebo ne. И большое вам спасибо, что вы были. Takže děkuji vám všem za účasti. Да, и спасибо, что вы имеете такой хороший отклик о A баночках. děkuji vám, že opravdu vám se dostavil ten takový pocit, výsledek, který je velmi příjemný. Я думаю, что вы смело можете рекомендовать своим друзьям. Myslím si, že úplně směle můžete doporučovat svým kolegám, přátelům, kamarádům tuto produkci. Тем, кому вы хотите добра. Komu opravdu přejete dobro. A já jsem myslela, že řeknete ještě něco o tom šutru. Alunitu. Ауниту. Ты его подняла, но не сказала. Пардон. Не успела. Да, я хотела сказать о нем, что он является антибактериальным средством. Takže musím vám říct, že Очень je to активным. antibakteriální prostředek И a je вы, velmi aktivní. вы можете использовать его как дезодорант классическим Můžete to способом. používat klasicky jako deodorant, А по отношению к ногам, ale ve vztahu k nohám, вы можете, допустим, если есть уже серьезная проблема микоза, запаха už ног je tam nějaký seriózní problém, mykoza, и нехватка времени катастрофическая, anebo nemáte prostě čas. можете использовать его, окунув под воду, просто Так чистые ноги нормально. обработать прямо в общем, напрямую.
normálně jenom namočit do vody a napřímo prostě namázat chodidla nebo tu zónu, kde máte Между пальчиками. mezi prsty. Но когда вы будете обрабатывать вторую ногу, Ale když нужно budete, опять его окунуть под воду, он тогда станет стерильный. když budete opracovávat zase tu druhou nohu, tak vždycky je dobrý oplachnout, protože jakmile se dostane do vody, pod tok vody, tak je prostě sterilní. И тогда обработать вторую ногу, чтобы не перенести, no, on не может перенести, но чтобы Samozřejmě исключить. sám o sobě je sterilní, sám o sobě ten povrch je sterilní, ale pro naši ochranu, pro náš pokoj, tak raději to oplachnout a potom použít tu druhou nohu. Půlku. Já mám takhle. Он уж даст его выдать, а просто у меня kluci, сын Аманджел používají to Všude. Запах есть. Co týká to jako nesmrdí, protože u mě koliko 17 let a prostě podpaže pořád nějaký prostě takže co týká tohle z toho, je fakt, že potí, jo, nezabrala to, ale oni i neslíbili, že to prostě ale co týká už takhle hrozně nesmrdí, protože to bylo, no to je fakt, že prostě bylo hrozně, pro něho to velký problém, protože on takový pešák, že prostě, ale co týká prostě, manžel měl to po operaci, měl operaci na nos, takže tam on musel to Vincentka pořád vymývat, ta Vincentka 100 korun tohleto, takže on mě říkal, kašlem na to Vincentku, začal to dělat sám, mě to nenapadlo vůbec. Prostě, co týká taky kluka, cože mu neřekneš, já nevím, vem si nějaké žábky, protože teďkom vedro, musí být nějaké prostě Air Maxy, protože všichni musí vidět, že prostě. Takže sám to dělá takové jako vaničky, dává to, protože já pořád kontroluji, aby neměl žádné prostě plíseň a takové věci, takže zatím to není, já myslím, že díky tomu, protože pořád to chodí v zavřených notách a prostě to. A já říkám, různé věci možná říct ještě daleko víc, než prostě. A dneska jsem povídala paní, že vyřešili jsme štípnutí komáru. Nezabíralo to náš malý má různou reakci. Jo, že prostě fichne komáry, jo, a on hned má puchýře a hned se drba, prostě z toho jsou takový rány. A ona má potom ještě různé prostě a teď tímhletím prostě přestal se drbat, jo, takže to nesvědí a samozřejmě kvůli tomu, že tam už neleze, tak to prostě usíchá a už se hojí. И, естественно, с алунитом можно делать ванночки. Точно так же там. No samozřejmě ten alunit můžete používat na koupele, že třeba vezmete vodičku, v tom, nevím, takových 15 vteřin pohodíte tím alunitem, uděláte roztok. Já to potom zkusím na, prostě, protože ona musí být taková koncentrovaná, taková jakoby slanější. Ona hrozně váží, když to zkusíte, tak já jsem vyplachovala třeba jako na dásně jsem dělala vyplachování, tak ona váže, ona máte takový pocit úplně vás to jako by stuhne. Já mám paradentózu docela, takže to, necháte to jako v nějaký misce nebo v Ne, nenechám to, normálně dám do skleničky nebo do misky a tím alunitem, normálně a tím alunitem jenom takhle zajezdím po vodě, takových 15 vteřin. Jo? No, ještě. Prям частью. Jo, jenom takový kouseček, protože pokud dáte víc, tak ono se samozřejmě jakoby se stírá a potom vypadává z té krabičky. Takže jo. A já to vůbec neřeším, já to beru jako. И даже если вдруг он у вас упадет, расколется, это не беда. A pokud stane se to taky, že může spadnout a rozpadne se, jo, Вы можете его размолоть, tak můžete to rozdrtit plně. Это очень хорошее лечебное средство. A to je prostě léčivý prostředek. Если герпес очень большой, можно порошок накладывать на герпес. Pokud máte herpes nebo opar velmi prostě velký, tak můžete prostě ten prášeček, co jste rozemleli, namočit do toho prst a normálně tím prášečkem I na pariasový gерпес. A ono vysuší prostě hned jakoby hojí. No, já ještě jednou chvilku, a co týká akné, ale taky měl i hrozně, prostě celý jako už takový zánětý konkrétně. Takže předtím používal tam celá série proti tomu a potom mu to jakoby už došlo něco a já už vidím, že on prostě to dělá a fakt to vysuší. Jasně, že to prostě má takové tečky, ale není to aspoň takové až rudy. Že ten zánět jako
takže prostě já říkám, oni už to používají všude, Jako já už dáte to nestíhám si- za nima, víš. Если есть порезы. Pokud máte škrabnuty nebo Моментом řízlice останавливает se, Jo, tak jsou ty ono vždycky prostě zastaví to krvácení. Já to No, chci no, říct no, kvůli to je tomu. vlastně. Rýznula takhle mužem Mužem. a vidím, že prostě to je fakt hluboká. Ale já fakt prostě ani netušila, že To druhý bylo- den já to fakt měla už stěhnout. Zahojený. Jako neříkám, že Jako prostě to nic tak nebylo, udělalo no, se to. ale prostě to stěhlo se. Ну да, естественно. Možná, že tím, že tam je stůl, nějaká prostě to... Až tak fatálně jsem to nezažila, ale zase Ne, zažila jsem já věci. se smála z toho, že prostě jako ten pohádky, víš, že prostě... Kouzelný. И вот что касается Пани, если появится малыш, я не знаю, как здесь в Чехии купают малышей. A teď chci doporučit pro vás, která očekává miminko. Просто не знаю, как у Opravdu нас мы doporučuji, nevím, обеззараживаем. jak se k tomu všemu postaví prostě český národ. У Ale, нас кипятят воду или используют ale u nás марганцовку. tím, že jakoby v Rusku voda není úplně dobrá, jo, není úplně dobrá, tak to dítě, když se koupe, tak samozřejmě nepoužíváme vodu z kohoutku. A ta voda musí prostě se převářit, nebo dávají se tam nějaké připravky, které prostě Марганцовку, dezinfikují. марганцовку. Jo, prostě. И есть опыт того, что A máme баночку, opravdu výsledky, že prostě koupe se dítě, třeba maminky mají prostě jakoby napsáli, nebo já nevím. и не нужно очень высококонцентрированную воду делать. A pro mimínku, které chcete vykoupat, tak na to vůbec není potřeba dělat nějaký velikánský koncentrát, jo. Stačí opravdu pár И vteřin. вода будет стерильной. A voda prostě zůstává sterilní. Потому что ходили, относили в Protože máme Laboratorium. takovou praxi, že jedna žena, co má miminko, teda vnouče, tak vyzkoušela prostě tu vodu, co používaly její děti na koupání miminka, odnesla do laboratoře. Ano. Vyzkoušet si to prostě, zjistit, co všechno prostě tam je. И они сказали, что это за вода. A oni Откуда вы взяли? řekli, co to je za vodu, prostě. kde Она se соленая, stala? сладкая, вяжущая, но Ona при этом je стерильная. slaná, sladká, váže to, ale přitom je úplně sterilní. Prostě nejsou tam žádné bakterie. Так что Že úplně prostě... для вас тоже может быть хороший No. такой вариант. Tak все, спасибо вам за внимание, Takže за ваше všechno, терпение. děkujeme vám za pozornost a za vaše